Ahojte, vítám vás na našem společném kanále. V této sérii prostě budem se povídat, ale tohle bude o vítání našeho kanálu. Chleba Gang nebo Chleba Gamers. A jdu se napít tady. Teda, pití. A tyhle je. Jdu se napít pití. Večer bude stream. S Karlem jsme na společnáku s nám toho Demčou. Moc se na vás těším. Kulišáci.